I kosmický věk už má své legendy. Jedna z nich říká, že jen malý kousek od Země se hřítí tmou tajemná družice, která není pozemského původu. Pro svou tajemnost je pojmenována Black Knight, černý rytíř. Tento tajemný objekt, kroužící kolem Země, je neznámého původu a možná i mimozemského a je prý starý 13 000 let. Co je Black Knight? USA oznámili, že záhadný satelit objevili v roce 1960. Dostal přezdívku Black Knight. Obíhal po polární oběžné dráze, takzvaně prolétal nad zemskými póly kolmo k rovině rovníků. Američané nejprve podezírali Sověty, že těžký a velký satelit je jejich tajný projekt. Skutečnost ale byla zcela jiná. Již 3 roky předtím, v roce 1957, zachytil sovětský Sputnik jakýsi letící, svítící objekt. Informace jsou čerpány od spisovatele Johna Keela, který vše popisuje ve své knize Disneyland of the Gods. Keel byl vlivný americký ufolog, který například vymyslel termín muži v černém. Zemřel v roce 2009. Podle Keela zachytili radioamatéři již ve 20. a 30. letech odražené radiové zprávy černého rytíře, které byly kódované. Jednu se však podařilo rozluštit. Byla na ní hvězdná mapa stará 13 000 let. Sonda prý vysílala směrem k souhvězdí Pastýře k hvězdě Epsilon. Zaznamenal ji už Nikola Tesla? Stejně jako mnoho příběhů o podivných jevech, i legenda o černém rytíři začíná u Nikoly Tesly. Říká se, že Tesla přijímal opakovaně jakési rádiové signály už v roce 1899, o kterých věřil, že přichází z vesmíru, a řekl to i veřejně na vědecké konferenci. Dnes víme, že Tesla měl v podstatě pravdu. Signály, které zachytil, byly pulzary, obří zdroje pulzujících rádiových signálů, které byly oficiálně objeveny v roce 1968. V době Nikoly Tesly byl však zdroj neznámý a jeho nejlepší vysvětlení mohlo být jen to, že jde o signály od inteligentních bytostí. Další záznamy o tajemné družici. V roce 1920 radioamatéři přijímali stejný signál. Norští vědci v Oslu experimentovali s krátkými vlnovými přenosy do vesmíru v roce 1928 a zaznamenali dlouhé zpoždění ozvěn LDS, což v té době byl neobjasněný fenomén. Ozvěny měly zpoždění několik sekund. V roce 1954 noviny v St. Louis a v San Francisku zveřejnili zprávu od US Air Force, které tvrdili, že zjistili existenci 2 satelitů obíhajících kolem Země. V té době však ještě žádný stát na světě neměl prostředky k vypouštění družic. Zdálo se tedy, že existence Black Knighta je oficiálně potvrzena. V roce 1960 už měly Spojené státy a Sovětský svaz kolem Země několik družic. 11. února 1960 světový tisk přinesl poplašné zprávy, že ještě někdo další má také něco na oběžné dráze.
Radar amerického námořnictva pro detekci nepřátelských družic totiž zaznamenal něco tmavého. Nebyl to americký ani sovětský objekt. Další den noviny přinesly o trochu více informací. Tajemný objekt neobíhá po polární dráze, tedy 90 stupňů k rovníku, ale se sklonem asi 79 stupňů. Jeho dráha je také velmi výstřední, v apogeu 1728 km, ale v perigeu pouhých 216 km. Objekt oběhne Zemi každých 104,5 minuty. To je dvakrát rychleji, než to v té době dokázali umělé družice na oběžné dráze Země. V roce 1973 se rozhodl skotský vědec Duncan Lunnan tuto záhadu vyřešit. Použil údaje o LDE od norských vědců a analyzoval je. Zjistil, že zpoždění signálů vytváří zvláštní poselství, které ukazuje k hvězdě Epsilon Bootis, dvojhvězdě v souhvězdí Pastýře. A černý rytíř byl, jak se zdálo, určen k přenášení tohoto poselství od mimozemšťanů z Epsilon Bootis, které bylo staré už 12,5 tisíce let. Signál se mi podařilo dekodovat. V podstatě se jedná o informaci, která je stará 12 600 let a zobrazuje astronomickou mapu souhvězdí Pastýře, říká skotský astronom dr. Duncan Lunnan. Část důkazů přišla v roce 1998, když raketoplán Endeavour uskutečnil svůj první let k mezinárodní vesmírné stanici při letu STS-88. Astronauti na palubě Endeavouru vyfotografovali podivný objekt. Snímky byly široce dostupné veřejnosti na internetových stránkách NASA, ale brzy všechny fotografie zmizely. Všechny snímky jsou podle většiny expertů originální a neupravené fotky publikované NASA. Tak a to je konec videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a odběr a u dalších videí naslyšenou.